do jo, piči. No to třeba. Bače je AFK jako vždy. Co se dalo? Čerakovi se vypnul mikrák bez tak rozbilo, vole. Zase si přesně sluchátka. Heaven, no je to ono. Co tam? Sight. Má málo. Ale ježíš na tom heaven, že je mrtvej. Není, není, mám pí, není, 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 kurva, fix. Frek. Dveře, na site. Dveře nejsou, z heavenu a potřebuji. Tyjo, to je timing. Kámo, on mi dává hlavu přes to. Kámo, on mě tam viděl, nebo si, že mi dal dvě hlavy přes tu. Zase teďka úplně zamotala, že na tým hevnu je mrtvej, volá, že na CTčku ještě nebudou. Bačo, jsem si myslel, že to nebudou, do píči. Máme si jedno ekologické kolečko. Pokud nejste vám. To kurva. Smokujeme to, jdeme mít. Bačo, jako jenom jdeme krát, no? Jste to neslyšeli, smoku, my to jdeme mít. Jde tam hodně lidí, co? Vyšlo? Má M-ku, vole. Má M-ku. Profík, víš co? Ne Discord, ty bys nespamoval hrůzy, jak by to bylo v pohodě. Fakt stojí uprostřed, vole, cesty, píče. Bačo, nedřeš mikrofon, kurva, hraj hlavně. Máš tady tisíce hodin. Potom bude píčovat, že jen hraj, ne? Nic nebyl, koko. Ne. Píču. Discord prijebaný. Nebys na Discordu? Ko co na Discorde, ťa počujem ty jebek. Vrep. Aj na Discorde. To je fajn. Ma čo, si slabý. Kokot. A to je fajn, když sa nemôže brániť. A koľko benčuješ ty, ha? Jebek. Dve kobry. Jste skvíky, aaaa, jste spawnu a můžete dozad. Kámo, mám tři apka. No teď se měli prvě jenom nacejit, dokud tam je ten smouk, no. Vrch. Má půlku zhruba. Nice. Nice. No. Zastrašovací metoda. Technika. Jaký to je, tam se váží AKčku. Malý AKčku. Tak no. Kurvy, jebane. Kurvy. Čo, bačo, ještě jde? Mě, nejsi tady, vole, a daří se nám. Mě to se tak vypnu na Discord, když máš ten push shot, že ti to pipne. Asi. Na mě push tu toho logi, z řešení. To nemám, tak on je. Tak mi vybil podal mikrofon, to je jeble. Discord. No, pravá strana. Já se tam vyskočím, mám dělat hlavu. Mám dar, kluci, myš tebe. Jestli bude bejá budu nasranej. Jo, to jo, bude. Ej, kámo, vy jste všichni low, jebe vám. Já jsem jediný cestovkou. Runbow, pojď. Kámo, vy jste tady schovaní jak... Týpek. Nefizuje. Sight! Kecám.
It's a prank. Tvoje hlava, keca. Bambe, teď já jo. Kolik máš žápek? Já jsem na hit, takže... Ty máš 16, on 11. Bačo, kolik máš žápek? 4. Hej, číkejte, volové. Hele, chcípněte. Nebo strike. Teď se neumírá, vole. Teď se jsem to tam prosím zandal na ty midu za dvě hlavy, vole, s 20 hápkama, halo? Easy, no. Jak dva cheesy. Dva cheesy? Ty jsi měl asi před dvěmi týdny. Nebo dvěma týdny. S mekáčem, byli pěkně odporní. Smrděl Jakunda? Jenom od tebe. Ty jsi říkal, že jsi smukneš nebo co, vole? Short, ne bělou. Ty jsi řekl bílou, vole. Na bečku NBK. Čo? Tak. Ačko čistý. Kámo, best site je. Ačko čistý. Ačko s bombou, normálně. Last best site, MK best site. Jsem byl bevo. Měl M-ku. Beside. Aha, on byl na beside. Kámo, tak si. Jeden. Můžeš si vyndat z toho čuráka z těch uší. Já to nechápu, vy jste prostě vykriminovali Ačko a on prostě volkoval na BSCC. Já jsem tam pár rozdal v roce veku, vole, co měli teďka, vole, ty Ačku, neskutečně. Oči, a nevadí ti to, ne? Ne. To jsem, že RPS. To kačko na mě letělo, já jsem ti vzal to nějakou spod nohou, no. Jelej, co je? Bílá. Kačko, zevnu. Na tebe. A kurva, na Ačku jim celý tu mapa jde. Modrej, zprava. Kámo, bomba, Bačo, hoď mi boost, rychle, Bačo, boost. Bačo, boost. Jsem na jedná bombu. A mám padá. No, říkám boost, ty debile, ty vole. Ujeb se. Máte vypo, máte vypo. Som vám 30. spawně na keru piču sa budem vracať ony. Vem tě, jebe. Kam, jebe ti, ty jsi utíkal bez besajtu a boost a ty. Besajt, kud som do BD, jak máš... Ujeb se vypo. Bača. Vypo? Jsi vypo? Asi si ho, ne? Já jsem si vypo, máš moc dobrý, znáš to. Byla ani flash, oni si jedě, čo? Byl tam za tu krabicu. Nice. Ačko je čistý. Aha, my jsme nabili. Zas? To už je po čtvrtý, ty vole. Kde ty mapu? A má toho na CTčku, nice. A u auta má AKčku moje. Bude ho saveovat, nejspíš bez kvěstvě. Nebo ne, nebo to píkne na Reventa proti AWP. To je v pohodě, já nic nemusím zabít, já se vyplentu. Hej, víš co, pohoda, vole, já už po čtvrtý po sobě vyčistím Ačko úplně sám, prostě tam vytapuju, vole, řeknu Ačko čisté, abyste, aby se úplně čisté. Pojď na Ačko, pojďme říká teda Ačko, ať vidíme, no, teď se to nepovede, teď se to jak na čerta nepovede, teď tam dostanu vance. Uvidíme, zkusím. To uděláme, vracím, jdem Ačko, ty jdeš Bčko, ty vytapuj. Ty kámo, mě si každý kolo dostane bomba do rukou, nevím jak vůbec, když ji ani nemá. Protože, abys nebyl na poslední příčce. Běla. Ti to dropuju prakticky z lásky, víš co, vole, aby nedrhnul tu stupu. Kámo, ti do piči, 12 hápek, vole. Kuma, nezav z vás, strajku. Jsme tam blokoval, asi 3x jsme tam blokovali. Tady má 12 hápek. Zajet. Hrb kolo. 12 hápek pořád. Kroda not legit, bačo. Kvad, za kvadem. Co jsi jim tam dal?
doufám, že se to obejdou, ono. Neobejdou, budou všichni na Ačku, jak kokoti budou menzit, ale na mainu. Ne. Já jsem neviděl na těch schodech. Piču, co se normálně dá upravit, bo na tom bo. Puš to tam, klikněš, ping pong, ping pong. Já chci mít Nvidia barvy, tam aspoň něco vidíš. Hej, pohodte mi bus někdo. Tady jenom lubu, kdyby tady někdo nekupoval, a ten vole. To bylo levnější. To možná. No však vidno. Je to vidět, no. Sajt? Tam je ještě jeden. Jakorát dám nožík do ruky. Kámo, když mám píči. Bývá, vole, to je kunda šťastná, vole, bývá. V... Já to nechápu. Čapí uprostřed cesty, vole. To není možný. Zevnu vypadat, co podstatka. Takže po druhý, já nevnu. Udělám starý Venta. Hlavu. Venta! Já vím. Dej. Taky, venti, venti. CT nebo heaven asi. Poslední byl vypad, to si saveuje. Starku na CT je vypad, zkus to savenout. A proběhni tam normálně k tomu stromku, tam to přežiješ. No, tak teď už... Není vypad. K tomu stromku je tam vlevo ten růžek a ne běžet na CTčko pod heaven, kde on nejspíš bude. Ale neva. Ale to zkusím asi Ačko, doufám, že to nebudou smoukovat. Nebo hlubo, pustný, ne? Ty prosím vás. No tak, pustný Falcone. Tak si jo. Mohl bych rád, ale ono to nějak nejde, ještě squeaky pušnu. Viděl to někdo? Ne. Squeaky, Falcone. Já už zabudl. Na CT bude. Hej, Wolfie, viděl jsi to? Ne, jsi si mě. Já jsem mu dal 180. Já viděl na minimapě, vole, jak tam blikla červená tečka a ty se zotočil, no. Víš, jak jomu pomyslí, já se skoupím ty koko tady. Všichni cheaterové tady. Vy! Ačku, ty ho nevěš. Já 70, co to už není možný, to moje štěstí v tyhle týdce. Díky za to. Sorry, lidi, mačo. To není štěstí, to moje štěstí, ty já ho hitnu třikrát, vole. Hej, kámo, co to je, kurva, já nic nemůžu hitnout, a když něco hitnu, vole, tak dám takový 180, prostě. Hodíš mi jakáčko, prosím tě. To čum, píčo. Žum, žum, bere keke, žum, žum, kočácko. Na tom akáčku je malo kilů, s tím nehraju. Mluvit, tak co 100 tisíc. Hodím tě, Jemko, počkej. Tak vole, si přečkej noc, vole, na idle servu, o ty mi buzi zase lásky, strajku, dík moc, kocu. Kámo, Adame, je ještě topka, kdybyže no. Ten server, na kterém jsem plný, máš 10 fragů za sekundu, že 50 tisíc fragů, ne, za hodinu máš. To je fajn, a zároveň úplně k hovnu. To je fajn, ale tady, že ty server nesu ještě tak teda splně. Bílá. 10 tisíc fragů jsem splně. Buci je bílá. Byl nabíjený. To je možný. A tak už tam asi nebude, proč by tam byli tři na jedné straně. To byl on. Už je bříku. Ještě short. Sight. Počuji, no dobře. Aha. Už jsem myslel, že ho nezajebu. Vem tamku, vem tamku. Vypl za tebou, vypl za tebou. Nechci, já nechcem dvě vypl. Ať ho, hoď mi vypadá. Jdi mi tramky. Ne, já se nechám. Hoď mi, jak? To se neví. Panika! Žádná! Turn off you. Turn off you, piece of shit.
Peace, Simona. Ne peace. To je piece of shit, to je divný. Such, chcanky, co, hoven. Jo. Pusí mě. Díky. Main Ačko je puštnul jeden. Střeku, nedrpli tam tu bombu. Je tam, right? Utíkej. Pejď za nima na med. Na Bčku dáka akcióne, že by... Do smoku. Probehni normálně shortem, za oranžovým. Jeden váčku je mainu, jo? Já se stahuje. Tak hledy tu! Boha! Jsou tady dva na jeden. Kde bol? Píče, tak jo. Za to, že Borec ma nemohol zabiť z pištolu, keď som mal nožík v ruke a VPčko. Co jsem to tam zandal za dvě hlavy a že tam je jeden Borec a na dva náboje vyndám dva. Normote. Fagot. To mebe. Asi Triggeret. Asi Triggeret. Nikamu a fakt nic nemůžu. Nigeret. Nigeret. Poď sem modrý. Hlubo. Kodere, kodere. Aj, tu? Sajt! Tak asi nie do tebe! Ešte! Říkám pro tebe. Venty jeden. Kože. Bečko je sajt. Tak to sa děruje, ty jebek. Ešte jeden. Co? Last sajt. Lubo, tobě doslova ty killy do ty náruče skákej. Je na Bčkovým sajtu, ne? Ne, no. Svůj jebou hej, Lubo, můžeš mi říct, co to je, do píči. To viděl, jak to tady flipo, chceš slyší ty taky, jo? Kámo, Lubo, ne, doslova skákaj do krze. Hej, kámo. Nemůžu skáču, já musím dávat taky flipy, ale že mi skoro ruka spadí. Já respektuju Luba, teď pak mu z hevdu skočí přímo před krozer, vole. Respektuju Luba dál, vole. Tam se otočí a za ním prostě Borec, vole. Hej, vole, já nic nemůžu trefit a Wolfy mu tady skáču do krozeru. To není možný tenhle. To je fakt nereálný. The game sense. Voli. Tam nejdem. Ne, to bolí, to dva bolí. Kámo, ale jako som borcovi hodil, mierim do stropu flipiem, čo? Ja som ukrantovat, mi to nedá problém, ja chci to byť blízko. Mid, posledný mid. Hej. Tadá, you will get what? To je dobrý mid, ty kokot, vole. Chcem ho zabrat toho na mě, víš? Aspoň nějaký kill bych chtěl. A jako je fajn, že se soustředí na tebe, bačo, když já tady mám neskutečné palice na ty máčku, vole. Je fajn, že se soustředí na tebe. Kámo, Adame, měrím si tak do stropu, i flikním tak borcovi, smoke hlava. A teď your mother, fagot. Sakra. Jde to stranu. Vypo na Bčku. Ale běž do kundy, 26 na Ačkovým sajtu, jeden. Já nemiruji, když si Borec čapne, vole, mu na metím na chci to jít to rameno. Jach, jo. Co? Koukal jsem, to na mě někdo. Falkuje, běž už na B. Já běž už na B. Oh, lalala, senores, no mas. Ne, umírejte. Co, heaven? Falko, ne. Spektoval mě někdo. Hej, no, proto, chcete. Heaven. Nič. Co je to, heaven? Polož, polož, polož. Nepolož. Polož. Pěkný. Kamuž, já vás posou... 33 věd! Respektoval mě nikdo. Taky tam nemohl jak položit, no byl vždycky, on byl vyběh prostě, víš co? Já jsem zase nemohl nést bombu vůbec. Hej kámo, já bych to zkusil. Hej. Já prostě, Dube, já prostě vlažím na dvě hápka a dám mu 33 v jednom. Jde mít. Dube, headshot. Já jdu B. Wolfy, ty se nasedl na to Bčko, jak chci nějaký killy, kurva. Co, ti říkám, že jdu mít. Tak kde mačka?
preventivně, ahoj strajčíku. Hej strajku, dej gečko. Dej za terku. Dej gečko do mýho inventáře. No jdu. To je zlubo. Aj mi. Glocky mi dal hlavu tam takovou dálku zase. Kiki. Ačko je main ještě, ano mi jdu. Já jsem se blokal dvere. To je nice, no. Prostě do získých. To je tvoj, to je tvoj. Sledy B. Strajky, pojď, já ti verím. Tak už ne. Bomba je na medu. Má 20. Je na Bčku. Ale má ten bombu kašlí, ano. Máme na medu. Mám bombu na medu. Proč mám poprskaný monitor? Čeká to útřu. To je Falko neměř dole, no. Do toho. Ne tam. Do toho, no, ne. Na té. Tak na mid. Nerašuj! Kámo, vyjde se. Je na dvě, na B. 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 B-side. Kto tam zabudol pin kód alebo co? On mě čeká na tom Bčku. Položí. Bomb has been planted. No tak pojď. Až vytří náboje, počkej. No se skoro vystřídám. Jako by mi se do toho uspa, kolik mělo nábojů. No. Dost ještě. To by nevystřílel. A kdyby měl v ruce glock, tak by tě celkem postal. A to už. Až vystřílí náboje. Matis, upřímně, většinu na náboje z toho náboje vystřílel strike. Nevadí. Kámo, já fakt nemůžu nikoho zabít, vole. Já taky ne. Drž piču čuráku. Já chci aspoň 10 skillů, vole. Easy. No, easy. Ty jsi mi, ale když budeš mít 8, budeš mi 10, chápeš? Ale jak dám kill, tak nechci, aby to bylo 10, 10, jo? Ačkový main vyběhá. Jsou tam 3 nebo 4, tři nejmenší. Hmm. Flasher se z kliky vyběl. Já skočím a blokuju se mu vůbec. Na les! Mlíko ty vole. Co? Dobrý! 10 AP. Na skliky jde, ne. Dobrý. Sajt! Mám ho tady u ještěrky. On je min. On je minus. Vykundy, nechte mě nějaký kid. Wow, ještě topka, UMPO, nerf. Já musím mu dát 4 hlavy, on mi dá 2. Kam už jak UMP je po píči zbraň. A, tady máš UMPčko. No, ale... Musíš na blízku. Musíš UMPčkem na blízko, to se hodí teď. A šokolou nejde. 10 skillů mám, mám 10 skillů. Jsem nejvíc. Nice, Mates, gratulujem. Jestli dostanu za prima, budu nasranej. To jo, ale... Hej, teď budu nasranej spíš, že já dostanu za prima, ale... Ačkuje main jeden. Ty flashe. Ujem po zastrany! Pěkně. To jsi mu dal one tap USPčkem, Lubo? Kamu! Na B, to poslední dva Bčko, poslední dva Bčko. Na jeden je pod ventom. Tady má 36. Mě bliká obrazovka černě. To je dobrý znamení, že jo? Satan jiné, co? Na B, devinu. Nějakej noobí koupíš. Nějaká zbran tu není normálna. Deploying flashbang. Má to skin, je to good. Hej, všichni jste blind. Hej, on vás všichni flashl. Hej, kámo. MK! Hej, zabij Wolfkyho rychle. Ať jde pryč tabulky. Ale jsem nechcel, jsem ho ban. Jsem píču, jsem nechcel. MK! Sorry.
Já chtěl. A dáme Tomáš, lebo Tomáš sa za to on vygle. Neblokuj aspoň, nebek. Neblokuj, ty blokuješ. Blokuješ. Kto ťa odblokuje? Má jeden. No, strajku, uni strajku. Já mám zbraň na to. Yeah! On je UMPO zasraný, 5 korunovej, cigánsky. Zabijem ti mamu. Hej. Cigánča. Ventrum, jo, ten nice. Jak mohl být Ventrum? Ej, proč mám 11, 11 kurva do píče? Zetku, máme 2. Zetko. Jeden na B. Baba! Ej, zvuk bez toho tlumiče. Já rokuji na zvuk. Klincovačka. To je tiší, než to s tím tlumičem, ty vím. Viděl to někdo. Jo. Já ho tady broděroval, vole. Taky, že strike udělal asi, vole, 99 damage. On nepotřebuje ten... Oh. Ne. 22. Babam! Hej, vem toho Auga za sightem. Auga, headshot, Aug, headshot, Aug. A dropni, ty šurák, musím nevzít. Já ho brděroval Ventek, tak random tam středem. Od mě tak dlouho, že to skupu na první hrát. A moja MK 115 000 fragov, easy. No, já mám taky, já mám taky A4. Hej, Strajky, tak jak se ti s náma hraje? Nic moc si nezahrou, teďka poslední mač si nemůžu moc zahrát. Na Strajku, vím jak se cítíš, vím jak se cítíš. To kurva. You have crippling depression. Ne, měl přezeď. Mid. Vipo Bčko, jeden. Jsem to vipo, mám P. UMPčko, zasrady! Máš pod sebou. 94! Ha ha! Mu Hčko do mainu, tak. Matez, Hčko main, rychlo. Kobe. To všetci hodí nemo. 6 AP 1, prosím. Asista. Užíváte tu rakovinu bez nebezpečného meče. Nebo to je topka. Double hit. To je to. Zdar. To je tady, aha. Zdar. Oba dva mám asi u auta a Zetko. U auta a Zetko. Zetko, Zetko. Easy. Běžo na mid. On má čas, běží na mid. Noob! To mi čom hra. Daj naopak, je. Tak preto. Ještě ho dál, tyjo, to mě pade. Oha. Budemko, pst. Vyjaj, kde seš, víš co, ještě tu posled. Tam ne. Okay. Hej, a nechcu vidět Suprema. Nechcu u nich vidět Suprema. To, tohle byly full léčka, vo. Vík, Supreme Global, Supreme. Global. Dobrej. Emka. I to je špatný. Screenshot. Ten pocit, keď hraješ full lobby, dostáš proti sebe Lemka, ktorý hraje tak, že keď hrám s Arnoldom, hádže nám to DMGčka, čo hrajú jak bohovia. Hej, ne, asi dneska tá hra. Hm? Stav.